Můžeme, ještě jsem se chtěl podívat, teda jestli můžeme pozvat i další, tady do federace, nebo je tam nějaký cooldown, jako třeba minus 154, těm se to nelíbí. Těm se to hodně nelíbí už. Hegemonic imperialist, neutral attitude. Dirvanus, okej, okay. A to jsou Diry, počkej, Han jsem chtěl zkusit. Han. Ups. Nepřipojí se k federaci, kde jsou Igariáni, no, tak jo. Ty nás nebudou mít rádi. Co Evandariáni? Minus 2, to je špatný, ale. Unfriendly attitude. Hele, unfriendly attitude se mi nelíbí. To vaše unfriendly attitude. Proč máte unfriendly? Já vám dám unfriendly. Myslíte, že... Tohle by vaše unfriendliness mohlo... Prej ne. Ale jako je to prej dobrý začátek. Uvidíme. Máme málo energy kreditů. Proč? Najednou. Možná tolik obchodních dohod. No, to je ono. To bude asi ono, tolik obchodních dohod. A hele. Technology secured. Construction complete. Jo. Jo, my teďka vládneme asi jako v té flotile, že jo? No, hezky to dejte na Z, tam je to důležitý. No, ty se upgradeuj. A, výborně. City District Housing plus 1, Railgun. A ti to uteče. Děkuji, Páčete. Trojkový Railguny, to by nebylo. Alloy Megaforges. Wow. Alloy Megaforges. Ale trojkový railguny. Vessels upgraded. 1054. Tady. Vy až pak. River je tady. OK. Yep. Hele, ale influence v pohodě, takže to byl docela drahý asi ten defenzní pakt taky, takže OK, takže v pořádku. Piu, 7 pracovních míst, 5 pracovních míst, 3, žádné, au. A já bych tady potřeboval tohle, 4 pracovní místa. Někdo nám umřel, kdo pak nám umřel, kdo si tipne, kdo nám umřel. Schválně, byl to Acer, byl to Pepik, či to byl Kuba? To jsou tři naši nejstarší mimochodem. To by mě teda zajímalo, kdo pak to asi byl. Tak schválně. Azrael. Guvernér Azrael se předávkoval. Našli ho v jeho pokoji. S krabičkou. S prázdnou krabičkou od prášků. Snažil se dosáhnout dlouhověkosti jinak než vírou a to se mu vymstilo. Co pěkně debilní lídři. A vezmeme tohle. Máme nového lídra, takže zdali pak je zde někdo, kdo by chtěl být pojmenován a kdo by chtěl být guvernér sektoru Haribo. Našeho
našeho sektoru vyrábějícího gumové medvídky, tak by tak má tu příležitost teďka, nechť napíše já. A colossal space battle occurred in high orbit which is may přes 6000 lety. One of the fleet belonged to the Cybrex, although the vast machine... Okay, remarkable, kde se to nachází. Okay, u nás, to je zajímavý, všude se to... Situation log updated. Jo, on to doskoumal, ty už to... No. Acer, ty bláho, na starý kolena, už jsem s tím nepočítal, hlavně jsme na to všichni zapomněli, už samozřejmě. Co se s tímhle dá dělat? Dá se to jako opravovat, nebo click to... Jo, dá se to upgradeovat, jenom to stojí 10 000 alojzem. Tak, máme tradici, tradice znamená, že můžeme the amount we contribute to naval counts for twice as much. Což by bylo docela fajn, protože bychom zdvojnásobili množství. Teď tam máme vlastně 20%, takže by to... Zdvojnásobíme to, co tam přidáváme, aniž by nám to ještě něco ubralo. Trade value plus 10%. Tak není špatný. No, ale připravme se na válku, protože cítím to ve svých starých zederianských kostech, že... United Garian Empire wishes to give Diri Imperium association status with the Federation. Yes, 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 ano, amen, amen, pojďme hlasovat, ano. United Garian was given association status. Okay. Jsou to naši společníci. Hlasuji ano. Vidíš to, bychom mohli hlasovat, ale to už šlo mimo vás, tohle už se týká federačních. Na to vy v regionální sféře nemáte vliv. Ne. Nesmím na to zapomínat. Tak, tady jsme postavili teda tohle, takže si to bude moc někdy opravit, stojí to jenom 10 000 alojze, no, tak ještě máme 8200 a bude to. Můj syn, ne, kecám, můj syn to nebude, jedle, hele, chceš jedle teda, chceš být jedle guvernérem, jedle 2001? No, můžeš být, no. Hitler 2001. Guvernér. Výborně, výborně. Já jsem se chtěl podívat. Mění se nějak povrch té planety tím, jak ji zastavujeme. Hele. Okay. Tohle vypadá velmi jako zastaveně ta planeta už. Když si vezmeme třeba něco, co není tolik, jako tohle. Aha, je tam vizuální efekt. To je tak super. Jo, není to tolik zastavený. To je krásný. To se mi líbí. A... Here follows the latest newsletter for our patrons. Je to newsletter, ok. Minus 500 energy kreditů a dá nám to 50 influence. Beru. Ježišmarja. A našli jsme artefakt další Cybrexanů a 150 engineering. Cool. Tady by to chtělo mimochodem postavit další obranu v podobě další defenzivní platformy. Tak, mimochodem. Ta flotila už dorazila? Ne, ještě nedorazila. The Dark Abyss. Ještě by to chtělo asi postavit nějaký lodě. Z čeho se skládá tahle flotila? Korveta. Ono by to chtělo taky nějakou tu, že? Tak by to chtělo nějakou... nějaký destroyer federační, ať máme. Tak, pojďme na to. Ty konstrukční lodě jsou strašně zabitý, když už nemůžeme se rozšiřovat nikam dál. Brzy slaví 120? No vidíš to, kolik je pánů? 124, 123, ty kráso. Konec koalice of Vimos. A je, dobili koalici Vimos.
Nikdo tomu nezabránil. Počkej, nevyzkoumali my jsme ty... No to víš, že jsme je vyzkoumali, sakra, mi to taky nikdo neřekne. Masivní upgrade našich orbitálních stanic. Masivní upgradey, které proběhnou na všech třech hlavních stanicích. Abychom mohli odolávat na případné hrozbě, kterou představí Avabiáni, kteří se mimochodem neustále dostahují. Začíná to být velice nepříjemné. A my můžeme dát... Kde jsou ty Endariáni? Nebo Evandariáni. Evandariáni jsou tady. Dry jsou tady. Association status. Stále. Will not associate with the Darian Church. Ale v rámci federace to nemají. Asociaci nechtějí, ale v rámci federace to nemají. Shit. Co Kvesibor? Will not join federation with United Igarian Imperium. OK. To je dost možný, že Igariani nám... to tak jako lehce s tím zamávají, že nebudeme moct... S nikým jiným. Jo, ty jsi mladík, 32 let. Ty jsi dítě ještě normálně, tebe neberou vážně možná ani. Society Research, výbor. Ne, Planetary Capital, no nádherně, Hall of Judgment. To je pravděpodobně něco, co chceme udělat teďka, protože nám to ještě odemkne další technologie. Hele, něco doskoumáme dále. Udala brzo, za 3 měsíce. Tak, stanice upgradeují, to je krásné. Technologie, ano, hyperdrive, takže budeme moct upgradeovat. Research complexes, budeme moct upgradeovat i tohle. Improved booster reaktor, to asi nepotřebuji. Alternativní pro výzkumu, to je fajn, ale tohle to bude lepší, to nám zvedne rychlost výzkumu. Tak. Jo, ale co to bylo za krystaly, sakra? Rare krystal. No jo, protože tady ale neukazuje, co to stálo. Shit. Kolik máme krystalů? 41, my potřebujeme krystaly, ale... Jo, ono nám to nabídne, ono nám to nabídne znova. No, dva za měsíc, to bylo fajn, asi. Okay. A co ještě nabízíte? Nic ještě na to nemáme vztahy. Mimochodem, kolik je slunce jasnému? Slunce jasné, David Hampel, je přesně... Tady to vlastně nebude, že jo? To bude tady. Je přesně 113 let starý. Wait. On mi přidává plus 40,5 Empire Sprawl, nebo... Proč to tam je? To on dělá? Co vůbec nám toto? Cena technologií... Tradice, OK. Campaign, OK. Leader upkeep, OK. Leader cost, What? Oskox? Zedarian, your species is most worthwhile addition to the galactic community. Děkuji vám. Hned po vás, vaši excelenci. As a token of our esteem, we have decided to bestow on you a generous gift of valuable minerals and resources. Děkujeme vám. Děkujeme. Okay.
pop growth speed plus 30%. Jo, máme sice minus 10% z tohohle, ale máme 30% ze všech možných blbostí, takže vlastně máme plus 8%. Tady jsou všechny tři, jo. Fuck. A jo, tady je tohle. Takže sem se úplně nedostaneme. Tady nic nemáme a vítězství, jak to vypadá s vítězstvím? To byla, tady jsem skoro nikdy nebyl na téhle stránce. Pss. A Diri, proč má Diri tolik bodů? Ekonomická síla, 8, kolik máme my? Level technologie 300, 333, 354, 353, 745, OK. 740, 305, a Vabiani jsou docela barbaři. Han 396, Kvesibor 341 a Kaloktora 403, no nejsme na tom úplně nejlíp, ale to protože jsme na to prděli. Co se týče ekonomické síly, 1440, 1800, 1500, 1800, 1400, 1412, to jsme na tom něco líp, ale měli bychom být o moc líp než oni ostatní asi. Množství systémů, 180, 300, no to máme málo, to ani nemusíme na kolonie, populace 328. Federace, získáváme plus 559, OK. No to postavil Doomguy, jo, v podstatě jo, no. Možná jako easter egg třeba, nevím. Takže, pojďme dál, jak to tady vypadá s populacema. 6 pracovních míst, 4, 2, 1, 3, jedno pracovní místo by to chtělo. Zde, build, rozhodnutí, určitě sakra, populace růst, tak, co to bylo, Han a Kvesibor komerční. Já bych chtěl postavit asi víc těch branch offices, ale... 47. Možná u Diri můžeme, no s Diri nemůžeme, protože na to nemáme vztahy, no potřebujeme zlepšit vztahy, že jo, s nima. To je to, co tady děláme celou dobu. S Hanem máme dobrý, Diri se to zlepšuje trošku, Kvesibor se taky lehce zlepšuje, tady se nám zhoršují vztahy trošku. Offer trade deal. Resources, consume goods. To už asi jedno. Zkusíme poslat 500, takový jako dar. Malej. Jako, aby o nás věděli, jako, že tady existujeme. Z Diri nám vypršelo, dobře, to budeme muset pokračovat. Ty chtěj, jasně. Construction complete. Jedle, hele, jedle vylevloval. Gratulace. 20 kreditů, to asi ne, dáme 15 spíš. Z Diri dáme teďka 15. Ale dáme to na deal. Máme to na 15 let. Ne, no. Gratuluji. Jak to 41, 57 máme najednou. Ty se nechceš rozrůstat? Já se nemůžu rozrůstat? Basty? Já jsem megakorporace? Já nemůžu. Kdybych mohl, tak už jsem dávno rozrostlej. Hele, on tady verbuje další ty. Co stavíš? Co to je?
To byla asi korveta, že jo? Jo, tady korveta. Já jsem tam měl s tým přátel, ale to nebylo vidět. Korveta samozřejmě. Jak to vysvětlil bys mi to? Úplně jednoduše. Jako korporace máš malou administrativní kapacitu, máme 70 a v podstatě, pokud to překročíš, tak získáváš negativní, nebo získáváš postihy a čím jsi větší, tak tím vlastně máš něco, co se jmenuje Empire Sprawl. A Empire Sprawl, tedy jakože rozsah z té říše, je tvořen jednak distrikty na jednotlivých planetách, jednak počtem systémů, tady tímhle s tím, jednak počtem kolonií, tímhle s tím, a jednak počtem branch offices, tedy tělen z těch kanceláří na cizích planetách. Každá talenta věcí přidává ten rozsah toho tvýho impéria. Aktuálně máme 98 ten rozsah, ale administrativní kapacitu máme pouze pro 70, takže jsme 28 přes. To, že jsme 28 přes, nám dává penalizaci. A to, že technologie stojí o 12,6% více, tradice stojí o 21% více, kampaně stojí o 42% více, údržba našich vůdců stojí 42% více a cena našich vůdců je o 42% vyšší. Samozřejmě můžeme jakoby to dál nějak zabírat, ale hele, mě by zajímalo ještě, to jsem chtěl zkusit, protože myslím, že jsme... No zase nemůžu, protože s každým dalším distriktem, který postavím, se zvedá ten sprawl, takže se mi navyšuje penalizace. Čert vem campaign costs, leader upkeep a leader cost. To asi mě úplně netrápí. Technologie a tradice mě trápí. Takže tak asi. Ne, policies. Addicty. Už takhle nás stojí, myslím, že 1250 a stávali 999. Což je v pohodě docela, energy kreditu máme dost, ale... Pojďme podpořit Unity trošku, ať máme rychlejší ten. OK, výborně. Federační... Dorazila federační flotila? Dorazila, upgradeujte ji. Nedivím se, že údržba našich vůdců je vysoká, když je nám tolik, když je na, jo, nám tolik. A jeden nepoctivec z nás utrácel za prášky, no jo, no, tak hold. Hold to, jak to je. Federační flotila. To bude super, protože bude, každá loď bude jiná, že jo. Jejich lodě, naše lodě. Akorát naši flotilu teda posuneme blíže k základně. Výborně, stanice byly upgradeovány a tohle to spojíme. Můžu přiřadit admirála? Lala, admirál. Kolik stojí údržba? Jo, energy, 284. Ale admirála bychom mohli přidat. Ship upkeep, to by chtělo ship upkeep asi, tady nic lepšího není. Takže nejmladšího Malguga rekrutovat. Admirál Malgug. Jedle, dotaz. Chceš ještě býti admirálem? Chce tvůj synek býti admirálem federační flotily? Jít ve šlépějích svého taťky Jedle 2000? Ach, možná mohli trošku podpořit tu výrobu, protože máme málo. Uvidíme, co tady postavíme ještě. Postavíme korvetu ještě nějakou federační. Tak a to znamená, jsme upgradeovali stanice, takže budeme moci... neměli bychom tuhle rodovou linii utnout, vzhledem k tomu, jaký taktik byl otec. Záleží na tobě, jestli se tvůj synek chce stát admirálem. Může guvernérství přenechat a stát se admirálem.
nově vzniklé federační federační flotily, která, kde je tady, Task Force Boska, to je takový debilní jméno, Svaté kladivo. Svaté kladivo udeří na všechny nepřátelé Zedarianské církve a naší federace. S kým si federaci? Tady s Igariány. Na kancel kašlu jde se do boje výborně. Takže vítej. Jedle 2001 admirále. Což ale znamená, že... Malgok byl umístěn jako guvernér sektoru Haribo. Případně, jestli je někdo v chatu, kdo by chtěl být guvernérem sektoru Haribo, mladý, perspektivní úředník v klidném sektoru, může se přihlásit. Může se přihlásit do tuto pozici. Je otevřená. Hele, můžeme upgradeovat. Máme krystaly. Cool. A... Počkej, můžeme upgradeovat? Jo, máme přesně 45 krystalů. Consume goods můžeme upgradeovat. Můžeme upgradeovat ale něco jiného než consume goods. Jak to, že my nemůžeme ty Aloise ještě? No prvé to uděláme asi na Zedy, to všechno vyupgradeujeme. Aha, Diriové a Evandariové ukončili rivalství, paráda. Nechcete se spojit s náma? Jasně... Mimochodem, ty naše flotily já je musím upgradeovat ještě. Decker nám povýšil na level 3, gratulace. A finished, postavili jsme tu korvetu. Tak, já jsem se chtěl ještě podívat na jednu věc, ship designer. Naše korvety by měly získat nové role, že? A oni už mají nové role. Jak to, že mají nové role? Oh, ok. V pořádku. Oh, wait, what? Haha. Nemáme. Safe. Yes, yes, uložte to. Uložte to. Štíty. Defenzní stanice nemají upgradeované štíty. To je v skutku neodpustitelná chyba. Který konstruktor za to může? Který konstruktor může za to, že naše... kde se to upgradeuje? Double click or right click to go to... tady, defense, vlastně v defenses. 157, do prkínka, to bude drahý. Prvé flotilu. Prvé flotila upgradeuje... No, my to, na to máme. Vessels upgraded. Vessels upgraded. Nemáme, shite. Kůrník šopa. We hope the situation improves. We apologize, patron David Hampel. We have sadly reached something of a creative roadblock. The enclave is in disarray. And we have nothing to offer to at this time. We thank you for your patronage as always. Parchanti. Parchanti! Navalte něco. Construction. Já... Bych si to ještě rozmyslel. Dobře, už... A ne, Basti byl dřív. Promiň. Basti byl dřív. A leader, leader, leader. Basti 149. Tak, vítej. Vítej, guvernére Basti. Doufám, že budeš vládnout spravedlivou, neb pevnou pěstí. A... Uši, příště se musíš přihlásit. Řekl bych, že každý pohřeb by měl být vystrojen s fanfárou, smutečným proslovem, přesně tak. A nebo... Ale je zajímavé, že pánové Acer, Pepik a Kuba stále žijí.
To je velice zajímavé. To ještě můžeme upgradeovat, ale to počká. Počká z jednoho. Co se děje? Housing! No, tak, ty Basti, teď jsme tě dali, no, on se rozkoukává a najednou zjišťuje, že tady nedostatek bydlení. Není tady dostatek bydlení, takže musíš postavit nový distrikt, novou čtvrť vystav, Basti. Co jsem teďka chtěl, sakra, něco jsem chtěl. A už nevím, co jsem chtěl. Jo, na těch stanicích postavit nový věci. A tady nám chybí určitě něco jako tohle. Tady nám... Oh, shite. Válka. Pro nás? Komu? Co? Ne, Evandary a Mekonas. Fuj, mi přeskočilo. Evandary a Mekonas si vyhlásili válku. Zajímavé, výborně. A rivalství. Sožak a Igarian. Sožakové, neblbněte. To já vám taky budu muset vyhlásit rivalství potom. Tak, tady na té Enderlangu, Enderlangu, no, trade-up tady nemá smysl. Shipyard tu máme, Anchorage by tady dávalo lehce smysl. Galactic Ambition minus 20%. Co znamená Galactic Ambition minus 20%? Galactic Ambition. To nevím, ty blaho. Hlavně jakmile budeš mít možnost na vyšší lifespan, tak musíš zkoumat. Dobře. Ano, Basti, jdi na to. Nemáš alarm při zamíření rakety na letadlo? To nemám. Shipyard, hledáme Anchorage. Anchorage tady dáme. Tady to je spíš zajímavější, co dáme. Jump charge time, cooldown, combat disengagement chance. Communication jammer, supply speed minus 20%, combat disengagement chance minus 20%. To se hodí docela při obraně. Ship weapons range plus 50%, to se taky docela hodí. Budeme moct pálit dřív, ale asi ne tolik. Resources, docks, ship upkeep, galactic, tři jídla, mi se líbí communication jammer. Rivalství vyhlášeno, Diri, jo, oni si navzájem vyhlásili, výborně. Construction complete. No nevím, jestli výborně, ale... Je to tak už. Je to tak a nejinak. Já cítím, že brzy někdo natáhne bačkory. Síla se probudila a já ten záchvěv pocítil. OK. Proč tohle nemůžeme? Starbase has module trade hub. Requires the system to be inside nebula. To už máme. A curator think tank. OK. A cože, kdo hranice? Sožak. A, kurník. Jak jsou silní sožagové? Minus 100. Jsme spojení s rivaly. To se nezmění, panáčkové. A, můžeme zrušit obchodní dohodu. Proč by to otevřelo tohle? Dá se zrušit to, jo, protože jsme klikli jako na nás, ok. Já myslím, že to klikne jako na dohodu, ale tak nic. Asi nemůžeme. Proč? Proč nemáme rare krystaly? Co nám je bere? Proč máme minus?
What? Počkej, ono to spotřebovává jako... tam je upkeep 1, joj, toho jsem si nevšiml. Okay, downgrade, sorry, downgrade, yes. Z toho jsem si nevšiml. Technology Research Complex, výborně. Oh, Anomaly Discover Chance, Anomaly Research Speed, pozdě, děkuji, pozdě, ale... pojďme tohle vynalézt už ten laser. Tady máme tohle to a tady by to chtělo anoma... Tady by to chtělo tohle to anomálie amenities. Tady máme co? Dva nezaměstnaný. OK. Pánové nemají práci. Jak to, že nemáte práci, specialisti? Máme nějaký volný pozice u dělníků, to víte, že úředníci mají spousta volných pozic, ty vás vezmou hnedka. Merchant. Vím, akorát populace tady, political power, dobrý. Tohle řešit naštěstí nemusíme. Nevím, nemáme jak to změnit, takže... Jo, to protože jsme downgrindovali, jasně. No a budete muset chvilku... Ha! A Vabiáni nám vyhlásili válku. No, my chceme tohle, ale když dobijeme tohle a případně tohle, což byl plán původně, abychom měli taky jako předmostí tady, tak budeme potřebovat i tyhle ty dvě. Protože nemůžeme tady nechat dva systémy v jeho vládě, že jo. Takže tyhle ty claimneme. Dobít claimy. Já to cítil jen trochu něco jiného, já taky něco cítím, ale... Radši nebudu říkat, co cítím. Takže naším cílem bude dobít ty 4 claimy. Víc stejně moc nemůžeme dobývat. I tak to bude až jako už teďka. By mě zajímalo, kolik nám to zase zvedne, ty kráso. Jako ono, ten sprawl a to, že jdete přes... Ono to je jako schválně, ono to je jako tak míněný. Ale zase člověk nesmí jako jít moc přes. A zvlášť s megakorporací. Tak jo, to by bylo. Válka vyhlášena, Igariáni nám pomohou a my se hnedka vzdáme. Dobrá, no. Tak jo, ty parchanti. Vabiáni, kde jste vy šmejdi? Jste naši rivalové, to nám aspoň přidá 0,5 každý měsíc. A pošleme, aby se neřeklo urážku. Construction complete. Tak. A my se teďka musíme bránit. Shit. Zrovna nemáme příliš mnoho Aloise. My můžeme koupit Alois. 2300. Tady je docela problém, protože tady není flotila. Tady je velká flotila. Tady je 2300 a 1200, takže tady je nějakých 3500. Tady je více než dost. Tady je... Jak to, že tady je míň? To nevím. Tady je 3400 plus 740, takže
přes 4000, ale tady není. To znamená, tady by to chtělo něco vytvořit ještě asi v rámci toho. V rámci flotily. Takže tady nepíšou vždycky ty zbraně, co to má ta loď. To by taky mohli už dávno předělat, aby to tady nějak ukazovalo, nebo v tomhle v tom náhledu. Si to nepamatuju, co má co. Ship designer. To má tohle. A k tam postavíme Jarupš. No tak jedle, bude tvoje šance zazářit a ukázat se. Mé 34 plany jsou přímo na první linii, ano. To chce zít fungicid? Houby jsou s nima? What? Ah! Jsem si nevšiml ani. Šmejdi. Aspoň na tom trhnem nějak... Aspoň na tom trhnem nějaký influence. Hanové najednou chtějí mít výzkumnou dohodu. Ano, proč ne? Igariáni nám vypršela nám tam. Měsíční kredity. Myslím, že pochopíte, že ve válečném stavu vám teďka úplně nebudeme schopni dodávat. Máš pitlík a škrabku na sklo, bude se hodit. Tak, ale chtělo by to trošku jako zjistit, kde se nacházejí. Tady je silná stanice, on tady postavil silnou stanici. 2600, ty kráso, to nebude dobrý. To bude vyžadovat celou naši flotilu, abychom... Ale Igariáni posílají dále. What? Jo, oni lítají sem. Proč tam lítáte, vy blbouni? Jako opravdu, ta umělá inteligence je tak dementní, že tam vyjede a ještě pokračuje dál. Ach jo, to jsem si vybral spojence. Tak... Jo, ale problém je, jestli to vezmou tudy má. No, nevezmou zatím, protože tady je to nedobitý, ale to můžou dobít snadno. Tady je 3000, tady 3000. Odvažuji se říct, že přes tohle to asi nevezmou, ale tady je to docela easy peasy a pak to můžou projet až sem, což znamená... defenzivní platforma. Je, my nemáme upgradeovaný. Cool, to jsem přesně potřeboval. Construction complete. Tak, tady se nám začíná stavit další flotila. Nedá se zakázat jezdit do systému? Až to já nevím. Já nevím, hlavně to je, on to vyrobí, zadá tomu příkaz, ale vlastně už je to moje. A já to už ovládám, takže to bych tady... No já bych teoreticky mohl jako vzít takhle. Wow. Chrlík korvety. Můžu poslat sem a můžu poslat sem. Tak. A on to posílá přesto, ty vole. On je debil úplný. Ale musím to hlídat, no. Což je docela nepraktické. Jo, vlevo od názvu tam, když jsi v systému. Fakt. Vlevo od... Jo, tady. Aha! OK, super. Tak jo, tak super, to díky. To dik, to co my uděláme zde, že? A co jsem netušil, OK. Taky má parchant inhibitory. Já bych to mohl pustit, že? Ještě chviličku, jak jsme na tom s časem jsme na tom, takže to budou... 3 dlouhé díly na YouTube, anebo 4 kratší díly. Já nikdy nevím, co jako úplně preferujete.
jestli máte radši, když je ten díl třeba 30 něco minut, nebo když je 40 nebo 50, nebo je vám to úplně jedno.